Setínský senior nabídl na jaře letošního roku zájezd do Velkých Losin, o který byl mezi lidmi velký zájem. Radnice, která je garantem projektu, slíbila jeho opakování pro ty, na které se nedostalo. Tak velký zájem, že jsme naplnili jeden autobus a byl ještě zájem o další vlastně počet, by se vešel do dalšího autobusu. A my jsme sdělili a všem jsme dávali vědět, že tento zájezd zopakujeme, ale na podzim, protože tak, aby se lidé mohli nahřát a připravit na tu zimu. Tak se i děje. Na 8. listopadu jsme připravili tento zájezd s tím, že lidé se mohou hlásit od 26. 10. na tento zájezd. Lidé se mohou přihlásit tak, jak jsou zvyklí, na telefonních číslech Vsetínského městského úřadu. Ale pozor, přihlašovat se mohou jenom ti, kteří nebyli na tom prvním zájezdu. Tak, aby jsme uspokojili právě ten zájem, protože jsme to takto slíbili, že to uděláme, aby se tam v podstatě dostalo co nejvíce lidí. Takže ti, co byli na jaře, telefonovat nemusí a nemusí se přihlašovat, ty bychom nezaregistrovali, ale naopak ti, co byli jako náhradníci, nebo ti, co chtěli jet a nemohli, protože se nedostali, tak tihle mají volat a mají možnost se na tento zájezd zapsat. Cestu do Velkých Losin zaplatí město Vsetín z projektu. Lidé si pak hradí zvýhodněný vstup do bazénu. Plavání, které je kondiční, otevřené v neděli od 9 hodin, vždy je v bazénu tady na Vsetínských lázních. Yoga, která se cvičí ve čtvrtky s Lídou, tak ta bude v jejím salonu pro jogu, tak ta je připravena každý čtvrtek. Pak jsou to samozřejmě senior taxi, o víkendu bude fungovat a tak to pojedeme s těmi věcmi až určitě do konce roku, s tím, že budou samozřejmě přibývat ještě jednotlivé akce, jako například Mikuláš pro seniory a tak dále. Na podzim pokračují ale i další aktivity vsetínského seniora pro všechny zájemce.